Na rozdíl ode mě. Já mám 2 dobrý itemy, to je všechno. Já si taky budu kupovat dobrý item, ale mě štve, že ten Lee Sin mě nejspíš dá. Dá no. No i když, Nesilný. já taky nejsem jako špatně finutý, kolik má kilo? 12. 12, ty krávo. Já jsem ho feednul. Já mám jeden D, takže já jsem ho taky dost fidnul. Já jsem mu dal 3 kg, ale Jack mu dal 7. No to týma asi nedám. Hej, já jdu, počkej. Hej, kryj mě, jestli jako někdo po mně nepůjde, víš co? Když tak řekni, když po mně někdo. Jo, takže si půjdu přes to pro item. Ne, ty mě možná Já nemůžu dát back, když na mě dáš Ečko. Fakt. Jo. Sorry, já už jsem pryč. Mhm.